Skupina Nova uvádí Čarovné střevíce. Na motivy Hanse Christiana Andersena. Nechci tady vidět ani smítko. Samo sebou, výsosti. Ani sebe menší záhyb. Jistě. Ani malinkatou skvrnku. Moje praneteř Aurora je zralá na vdávání a povede vlastní domácnost. Chci pro ní být zářným příkladem. Jistě, výsosti. Agnes, ten závěs. Jistě, paní starostlivá. Pojď. Taky bych se rád nechal obsluhovat. Jenom to kazí charakter. Je mináčku? Už aby princezna zase odjela, nebo kéž by vůbec nepřijela. Ale ti, co může být hezčího? Jásot, schon, veselý. Jako kdybych měla málo starostí. Co by se mohlo pokazit tentokrát, paní starostlivá? Co? Princezna by mohla třeba upadnout. Upadnout? Upadnout, paní šťastná. Zakopnout o schrnutý koberec, princezna se naštve, přijdeme o zámek a skončíme na ulici. Nebo v žaláři. Nebo jednou nohou v hrobě. Přesně tak. Však ještě uvidíte, změny nedělají dobrotu. Ty se postarej o moje hrnce. A ty, paní starostlivá, pojď se mnou. Mám povinnosti, paní šťastná. Obuj si je. Střevíce pro štěstí, proč pak? Od víly pro vílu. Aby konečně přestala bědovat. Ještě nikomu štěstí nepřinesli. Člověk ho není hoden. Ale tobě by mohli. Po čem odjakživa toužíš? K neštěstí může dojít kdekoliv. Starosti by si měl dělat každý, kdo zrovna nežije na měsíci. Tam by se dalo bezstarostně žít. A kdo by se tu o všechno staral? Nikdo není nenahraditelný. A mysli na to, že jen se střevíci na nohou můžeš přání vzít zpět. To budu asi sotva chtít. Nikdy nevíš. Určitě. Ne. Ty už jsi zpátky? Nelíbilo se ti tam? O to vůbec nejde. Nenechám tě tu samotnou. Kdo ví, co vyvede ta tvoje pošetilá, veselá mysl? To brzy zjistíš. Počkat. Co to děláš? Hele, vidíš ty vrásky? Zcela zbytečné. Usmívat se je tak snadné. Přestaň s tím. Podívej. Přestaň. Paní šťastná, pomoc. Pomoc, vaří to, všechno to bublá, připaluje se to, pomoc. Je mináčku. Tak šup. Honem, pojď. Paní šťastná, prosím, pomoc. Paní šťastná. Pomoc, paní šťastná, prosím. Pomoc, paní šťastná. Těch hrnců je na mě moc. To se podá.
A když ne, naučíš se něco jiného. Jo. Dnes bez jídla? Jsem Lisbeth, princeznina Komorna. Chystám její příjezd. Předvoj. Já jsem paní Šťastná. Johan. Můj nadaný kuchtík. Ale na housle umí hrát ještě lépe. Moc mě těší. Jelikož zítra očekáváme princeznu. Přesně tak. Kvůli mé praneteři Auroře musí být vše v naprostém pořádku. Disciplína, disciplína, disciplína. Co bych dal za to, abych patřil mezi vrchnost? Peníze a postavení ke štěstí nestačí. To říká i paní Šťastná. Tvoje veselé housličky zní tisíckrát lépe než noblesní čembalo. Ty o ničem nesníš? Co je po jméně? Co růží zvou? I zváno jinak vonělo by stejně. Ach, Romeo. Odlož jméno své. A za své jméno, jež tvou součástí není, mne vezmi celou. Jen láskou svou mne zvi a na novo tak budu pokřtěn. Od té chvíle dál, Romeo, nechci být nikdy víc. Jak jsi přišel sem, to pověs mi. A proč? Zeď zahradní je vysoká a strmá. Na lásky křídlech přeletěl jsem tuto zeď. Neb hradby kamenné mě postavit lásce nemohou. Seč láska jest, to láska podstoupí. Hraj dál. Chtěla bych se stát herečkou. To je můj sen. Sny jsou jako padající hvězdy, rozplynou se, sotva je zahlédneš. Nebo jako... hvězdy, co ti ukazují cestu. Očekávám, že všechno bude dokonalé, aby má drahá praneteř princezna mohla oslavit svůj velký den. Musí to pro ně být nezapomenutelné narozeniny. Už přijíždí, princezna. Bratě, to Otýlie.
Máte to tu moc pěkné. To není nic proti tomu, na co se zvykla, ale snažíme se ze všech sil. Vy jste na mě tak hodní. Matka a otec vám posílají srdečný dík za to, že jste se v jejich nepřítomnosti ujala mojí oslavy. O, Amadee! Sestřičko! Vypadáte to? No. Oh. Auroro. Chtěl bych vám představit svého nejlepšího přítele. Princ Laszlo z rodu Bartoků. Takovou společnost uvítám. Princezno? S tím mohu jedině souhlasit. Krása. Vše je na svém místě. To se ti povedlo. Díky vysosti. Modrý motýl? Doma na zámku, jak jste přikázala. To asi stěží, hloupá huso. Nemohu bez něj žít. Johane! Díky. Co je s tou mrtví? Zasnil ses? Ne. No tak. Kvůli nějaké pěkné dívce, viď? Že mám pravdu. Navíc je moc hodná, temperamentní a veselá. Mně by se Lisbeth taky líbila. Lisbeth? Lisbeth. A kdo jiný? To je fouk, princeznu stejně nezískám. Tak princeznu? Takže nová hra? Jmenuje se badminton. Princ Laszlo je v něm opravdový mistr. Pak vám laskavě dovolím, abyste mě ho naučil. Bude mi ctí. Vězí. Mám si dělat starosti? Starosti? Ne. A proč? Kde pak jsou ty střevíce? Pomalu, brzy. Stát, klid, koníku. Měla si je uklidit zpátky. Ty jsi je tam nechala. Ty. Ne, klid. Tak.
hra mě nudí. Vše jen otázkou tréninku? A? Správného vedení. Pomalu, pomalu, pomalu. Zdol. Elegantní styl. S kým máme tu čest? Ludvík. Ludvík odkud? Ludvík z Království Štěstěny. Království Štěstěny? Neznám. Tak je to daleko, hodně daleko. Čemu za tu čest vděčíme? Narozeninám, máte narozeniny. Tak daleko se to doneslo? Ano. Ale nevím o tom, že bychom vás pozvali. Zvu vás teď. Každý host je u nás vítán, že, princi Lazlo? Jak si přejete, princezno? Je mináčku. Ten chlapec má ale odvahu. Tohle nedopadne dobře. Ale ti, co by se mělo stát? Je tu Johan. Johan? Ano. Chci se ho na něco zeptat. Poslala jsem ho do města pro koření. A? Dobře. Co když zůstane princem na pořád? Nezůstane. Před ním ani slovo o střevících. Vílý zákon. Já vím. Jinak ztratí svou moc. No jo. Vaše lužnice, výsosti. Tohle mi na pár dní úplně stačí. Přeje si vaše výsost ještě něco? Ne, díky. I když... Dal bych si malinový dartík. Jistě. Dva, tři. Se šláčkou, spoustou a třešní navrch. Jistě. To musí být sen. Já jsem princ. Království Štěstěny. Takový čulpas. A tvá sestra ho pozvala. Viděl jsi, jak jel na koni? Jako kdyby byl v sedle poprvé. A jak koktal. Jakoby ani nevěděl, jak se jmenuje. Buď ve střehu. Jeho se obávat nemusíš. Lisbeth, vydá tady si. Výsosti? S dovolením princ Ludvík. Musíš mi pomoct. Pomoct vám? Jde o princeznu. Jsi její komorná, znáš jí nejlíp. Co byste rád? O co kráčí? Jak se před ní můžu blízknout? Co má ráda? Jak bych mohl trumfnout prince Lazla? To vám nemůžu prozradit. To mi nepřísluší.
Princezna mě očekává. Co pak ses nikdy nezamilovala? Do toho. Bavte se služebnými. U těch můžete uspět. Doporučila bych vám jiný oděv. Váš motýl. Přivezl ho posel. Postav ho někam. Co ty na to? Nejsou nádherné? Ano, jsou výsosti. Nemáš mi med kolem pusy? Na to bohatě stačí princi Lazlo. Namazat med kolem pusy, rozumím. A bavte ji. Ze všeho nejvíc nesnáší nudu. Tada! Promiňte. U nás není oblečení tak důležité. Nebo bude lepší tohle? Tohle? Mohu? Někoho mi připomínáte? Doufám, že někoho urozeného. Zrovna jsem se chystal rozdělat oheň, když z křoví vyběhl obrovský medvěd. Ne. Vstyčil se přede mnou, zařval, vycenil zuby a já myslel, že udeřila moje poslední hodinka. V tom se na něj Lazlo nebojácně vrhl a zlikvidoval ho jediným podnutím svého kordu. Tak to jste opravdový hrdina. Nepřehánějte. Princ Ludvík z království Štěstěny. Už vás netrpělivě očekáváme. Moc mě těší. Mě tež. Právě jsme mluvili o medvědech. Už jste také v lese něco zneškodnil jako princ Lazlo? Stovky. Nevěřím. Malin. Oh. Ty zvládám levačkou. Za to rybí si je vzpůrný, ostružiny mají ostny a jahody jsou jednoduše sladké. A jak jste na tom s medvědy? Ty u nás nemáme. Ani dobré mravy, jak se zdá. Kde vlastně království Štěstěny leží? Na severu. Sever je rozlehlý. To je pravda. Daleko, daleko na severu. V podstatě až na jeho konci v maličkém koutě. Lahoda. Co to má být? Promiňte, princezno, ale nevíte, o co přicházíte. Tohle je nejlepší, co paní Šťastná, totiž možná jste si jen odvykla zkoušet nové věci a vychutnávat si to. Vynikající. Johan se ještě nevrátil? Nejspíš se někde zdržel. Možná zítra. Jo, možná zítra, pokud neskončí na šibenici. Klamání vrchnosti, šejdířství, podvod. Snad vezme svoje přání zpět. Jak by ho to asi napadlo? Nemá nejmenší tušení, že se stal princem díky kouzelným střevícům.
Zabiják medvědů. Jak jste se vyspal? Skvěle. Na co čekáte? Lov začíná. Promiňte. Já... Pro našeho čestného hosta nejlepší kůň. Děkuji, no tak. Milá pozornost, jsem poctěn. Přesto, Víde. Chtěl byste radši poníka? Jak podle. Já si poradím. Jen žádný spěch. Hopla. Princ Ludvík nás ještě brzy dožene. A jo, život umí člověku pěkně zavařit, co? Tady se máš lépe, kamaráde. Ve velkém výběhu s nejlepší pastvou široko daleko. S radostí bych si to s tebou vyměnil. Já tomu Lazlovi ukážu. Zítra na oslavě. S nějakým velkolepým romantickým dárkem, který si získá srdce každé ženy? Dárkem? Pak jistě umíte skvěle tančit a dokážete princeznu zlákat. A ty? Nic to není. Ve vaší přítomnosti bolest pominula. Se slovy to umíte mnohem lépe než s koňmi. Je dobrý tanečník jako jezdec. Urážení jste neporazitelný. Za to v tanci? Thank you.
Hej! Jak to šlo v uplynulých dvou dnech? Jak se daří? Přihodilo se něco? Předevčírem měla madam strašnou horečku a kvůli bolestem hlavy ulehla do postele. A pan Tartif? Ten je zdravý a silný. S růžovými tvářičkami a velkým bříškem. Ten nepožád. Večeře se ani nedotkla. Nosila jsem na stůl, ale jí to bylo jedno. Tak strašně jí třeštila hlavu. A pan Tartif? Sám jedl za dva. Jádoval se jednou koruptvičkou za druhou a prokládal to skopovou péčení. Ten nebožák. Už zase si to moc uspěchal. Ani v nejmenším. Ano, uspěchal. Ne. Ale ano, ano. Oba dva jste byli úžasní. Tak vidíš. Díky za pochvalu, ale jistě nemáš ponětí o tom, zda to uspěchal, či ne. Jsem herečka. Tedy chtěla bych být. Podívejme. Nehledáte třeba někoho? Kdo si myslíš, že jsi, holčičko? Herectví je vznešené umění, které se člověk musí naučit od píky a vyžaduje nesmírné nadání. Přijď zítra do vedlejší vesnice a předveď nám to. Opravdu? Tady jsi. Už je čas. Ať žije má sestra. Ano, ať žije. O, to je dárek pro mě. Něco? Díky čemu již má prababička mohla zazářit v celé své kráse. Podle vás nezářím dost? Jistě, ale zazáříte ještě víc. Princi lazlo. Tohle jen tak něco nepřekoná. Princ Ludvík by měl raději vzít do zahěčník a to hned. Princezno? Co je to? Otevřete ji. Co tak okouzlujícího jsem ještě nedostala. Ale prate to. Až po zásnubách. Hudba! Budu muset najít nového kuchtíka. Stejně mu to moc nešlo. Tohle určitě není konec příběhu. Lazlo ve vzteku tasí kort a jediným bodnutím ho připraví o život. Ale ty musíš všechno vidět tak černě. Však uvidíš. Život je barevný, paní starostlivá. Barevný! A taky plný překvapení. Paní starostlivá. Dobrý den.
Dobré ráno. Dobré ráno. Právě jsme mluvili o zásnubách. Zásnuby. Ano. A o rozličných přípravách, které je třeba ještě učinit. Chcete-li získat náklonnost Aurořiných rodičů, budete se muset ještě pár věcí naučit. Zvlášť, co se týče zdejších mravů a zvyklostí. K uzavření sňatku je samozřejmě zapotřebí také souhlas vašich rodičů. Rodičů? Ale ti jsou oba mrtví. Tak vašich prarodičů. Ti už jsou také po smrti. To je strašné. Sourozenci? Jak je to možné? Úder blesku. Úder blesku? Seděli v jednom kočáru. Lazlo! Počkej, příteli. Tady už mě nic nečeká. To se ještě ukáže. Na tom princovi se mi něco nezdá. Pratetě Otýli, jak by smet. Máme prověřit jeho původ. Takže vzhůru. Do království štěstí. Johan je pryč už 2 dny. Kde vězí? To bych taky ráda věděla. Princ umí hrát na housle jako on? Lisbeth. Co tady děláte? Chci ti poděkovat za tvou pomoc. Bez tebe bych to nezvládl. Rádo se stalo. Ze srdce si přeji, aby se i tobě splnil tvůj sen. Odkud znáte moje sny? Napadlo mě to, když jsi sledovala herce. Ano, dnes večer mám šanci se předvést. To je báječné. Mám to zvážit? No samozřejmě, nad čím váháš? Co když mě vezmou k sobě a budu muset odjet? To by měli. A co bude s Johanem? S Johanem? S tím kuchtíkem. Chtěla bych na něj počkat. Třeba už se nevrátí. Jak to myslíte? Třeba jde za svým snem. Ty bys měla taky. Nutně. To by měl každý. Co by, princ manžel, tady nemáte co pohledávat. To se nesluší. Odpusťte. Velkové vodkyně Otýlie vás očekává, aby vás připravila na zásnuby. Musíš tam jít. Vidlička předkrmová na ryby, na maso nadušené, na drůbeží, servírovací. Jenovéfa lehkovážná. Fridrich Holý. Karel Otto II. Karel Otto III. Na ovoce, na zeleninu, na pečivo, dezertní vidlička, na paštiku, na předkrm. Nesmíte mít strach, to kuň okamžitě vycítí. Nemám strach. Modré mi prostě nesedí. Nůž na sírový talíř, porcovací nůž, dortový nůž. Možná žmolkové. Nůž na pečení, snídaňový nůž, na předkrm, na maso. Dobře. A teď lžíce, servírovací, polévková, dortová lžíce. A tohle byla, A jaký klobouk? O šprcích raději nemluvím. Tobě sluší všechno. Lichotníku. Avšak ty s dovolením nejsi zrovna zběhlý v otázkách stylu a módy. Už tyhle střevíce. Kde jsi k ním přišel? Ty jsou u nás oblíbené. Promiňte. Pojď dál. Tyhle vám obzvlášť sluší. Jo, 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 jo.
Kéž bych pro tebe taky mohla něco udělat. Dejte mi volno. Na 2 hodiny. Dát ti volno? Už mě nestyda tě využívá. Je to pro mě moc důležité. Co je důležité, určuji já. Když vám na tom tolik záleží? Je to moje komorná nebo tvoje? Auroro. Dej to do pořádku, ale rychle. Jinak si u mě jako komorná skončila a můžeš nastoupit do prádelny. Jen jdi. Jdi a ukaž jim, co umíš. Já to udělám. Vy? A co princezna? S tím si nedělej starost. Co máš za lubem? Co chystáš? Překvapení. Ty to říkám. Pozor, hopla. Ještě kousek. Ještě maličký kousíček. Teď přece víš, že si ještě musí vybrat šperk. Romantické, že? Rozkošné. Pořád nemohu uvěřit, že jsme spolu. Já také ne. Připadám si jako ve snu. Musíš kvůli tomu zírat jako jezevčík? Jezevčík? Jo, ty nemám ráda. Jen pudly. Miluji pudly. Tak se koukej jako pudl. Teď koukáš jako ovce. Ale ne! Jak teď vypadám? Zavolej Lisbeth. Ne, počkat. Skvrny je třeba odstranit hned. Udělám to. To ne, od čeho je služebnictvo? Tak na co čekáš? Dal jsem jí volno. Co? Co tě to napadlo znevažovat moje rozkazy? No? Nemá právo na trochu štěstí? Jen když chci já. Já jsem princezna a ještě nejsme zasnoubení. A ty přestaň okounět a sežeň mi jinou komornou. Ale hned! Hned povídám, hned! No toto? Kam se spoděl? Ludvigu? Kam jsi zmizel? Ludvigu! Ludvigu! Zase ty. Už jsem ti přece řekl, že herectví není pro každého. A já jí řekl, že bych rád viděl, co umí. Počkej. Tak dobře, když to musí být. Tak, prosím. Ty víš, že maska noci tvář mi kryje. Sic panenský by polil ruměnec mé líce. Proto, co jsi... Co jsi... No. Co jsi uslyšel nemluvit dnes? Promiňte. Přeci. Tak ráda dbala bych zvyklého mravu. Tak ráda bych zapřela, co promluvila jsem. Leč s bohem strojenosti. Pověz, miluješ mě?
Vím, že řekneš ano a slovům tvým chce věřit. Ach, dobrý Romeo, miluješ-li mne? Řekni to upřímně. Bravo, bravo, to bylo dobré, přímo velkolepé. Co ty na to, Otto? Už jsem viděl horší výkony. No dobrá, pokud jde o mě, můžeš se k nám přidat, ale zítra zas jedeme dál. Díky, díky. Tak zítra. Na viděnou. Páni, takový pěkně vypasený holoubek. Jak to, že to umím? Co se to děje? Princi Ludvíku, tady jste konečně. Princezna je celá bez sebe. Princ Ludvík zase něco pokazil. Říkal jsem ti, že to nemůže dopadnout dobře. Aspoň vidí, že ani život vrchnosti není žádné peříčko. Brzy vezme přání zpět. Z prince Ludvíka bude zase Johan. Konec dobrý, všechno dobré. Konec dobrý, všechno dobré? Říkáš, že Johan je princ Ludvík? Cože? No právě si řekla, že princ Ludvík je Johan. Ne. To nemůže být pravda. To není možné. Holčičko, nemáš ponětí, co všechno je možné. Jestli je to pravda, tak... Johan byl celou dobu tady a lhal mi? Co tě to napadlo jen tak zmizet? Já natrhal jsem jí pro tebe. Tak příště se mě zeptáš, jestli smíš odejít. A zuj si ty ohavné střevíce. Zatímco jsi se rozplýval v růžích, nechala jsem ti přinést patřičný oděv. Jak si přeješ? Odneste je, už je tady nechci vidět. Za jisté výsosti. Vida, má komorna. Vlastně ne, přesněji řečeno bývalá komorna. Bohužel si musíš najít novou práci. Tu už mám. Sny jsou jako hvězdy, které září na nebi. Ukazují nám cestu. To mi jednou někdo řekl. Našla jsem tu svou. Snad i vy se brzy dočkáte. Výsosti. Je to možné? Za takovou neomalenost bych ji měla vsadit do žaláře. Bravo. Takhle na moje rodiče uděláš úžasný dojem. Otevři, musím ti něco říct. Jsem někdo jiný, než myslíš. Lisbeth! Pověz, děvče. Jsi šťastná?
Ludvík se má ještě co učit, ale já ho změním podle svých představ. Prateto, sestro, princ Laszlo přináší důležité poznatky. Princezno, je mi líto, žádné království štěstiny neexistuje. Ani knížectví, ba ani hrabství. Ale... Jak jsem se obávala, princ Ludvík je podvodník. Za co bude pikat? Stráže. Nebo taky ne. Je tu Lisbet? Obávám se, že je pryč. Děkuji vám. Tamhle je! Tady je ten falešný princ! Stůj ani krok! Pojďte sem! Já jsem přilepený. Já taky. Co se to děje? Co to je? A, pomoc, jsme přilepení! To není možné, co se tu děje! Díky. Pomozte nám! Rozhodněte se, všem prohledám, je to tam! Tady není výzosti! Před chvílí byl v kuchyni výzosti, někam zmizel. Zatraceně! Kde ten chlap vězí? V kuchyni není. Najdeme ho. A pak, Bůh mu pomáhej. Hledejte dál, nesmí u... Rozkaz! Rychle, tudy! Ty se mnou! Tudy! Rozkaz! Jdeme! Chci být zase Johan. Johan! Johan! Nejde to, předtím to šlo. Ty střelice. Ty za to můžou. Tady máš něco na přiložení do ohně. Ty tudy, já tudy! Kde máš ty střevíce? Ty střevíce? Tak mluv, nudně je potřebuju. Právě je olizují plameny. Ne. To nemůže být pravda. Tady je! Chyťte ho! Otevři ta vrata! Otevři! Vyrazte je! Připravit! Je uvnitř? Určitě. To falešné princátko z království štěstiny se schovalo. Hej! Hej! To není možné. Vytáhnu ho ven a můžete si na něm smrsnout. Zaberte, no tak zaberte! Jsi to ty, Alberto? No jasně. Chtěl jsi to se mnou vyměnit. Dáš mi je, prosím? Dej mi je, prosím. No, nutně potřebuji. Jsou to jen zatracená vrata! Princezno? Princezno! Princezno! Ne, že bych si dělala starosti, ale neměli bychom Johanovi pomoct. A jak? Už jsme udělali víc, než jsme mohli. Johane, tady jsi. Jo. Hop. A zase mizím.
Raději na ně dohlédnu sama. Jen jméno tvé mým nepřítelem jest. Ty jsi jen ty sám a nejsi Montekem. Co je po jméně? Co růží zvou i zváno jinak, vonělo by stejně. Ach, Romeo, odlož jméno své. A za své jméno, jež tvou součástí není, mne vezmi celou. Jen láskou svou mne zvy a nanovo tak budu pokřtěn. Od té chvíle dál, Romeo, nechci být ti nikdy víc. Jak jsi přišel sem? To pověs mi a proč? Johane. Nebo ti mám říkat princi Ludvíku? Byl jsem hloupý a slepý. Nechal jsem se oslepit falešným štěstím. Prosím, odpust mi. Zapomněla si, hrajeme Romea a Julii. Jak jsi přišel sem? To pověs mi a proč? Zeď zahradní je vysoká a strmá. Na lásky lehkých křídlech. Přeletěl jsem tuto zeď, neb hradby kamenné mez postaviti lásce nemohou. Ty jsi můj sen, má hvězda věčně zářící, která nikdy nezhasne. Lisbeth, o Julie. Ach, Romeo. Vidíš? Nakonec všechno dobře dopadlo. Co znamená dobře? Vždyť štěstí je tak pomíjivé. České znění v DV agentuře v roce 2019 vyrobila TV Nova.